přilétá balón víkendu naplněný věčnou touhou. Pojďte se podívat, po čem všem mohou lidé toužit. Sypě se špatně rostoucími zoubky chodí k parnímu doktorovi. Do ordinace ortodontisty Petra Widnera, kterému tu nikdo skutečně neřekne jinak než parní doktor, přicházejí děti s pokřiveným úsměvem a po čase už jen na kontrolu s ukázkově vyrovnaným vojskem zubů. Jinak o kom že je řeč? O malých parních lokomotivách, kterým Widnerovi obětovali téměř 2/3 pozemku. Zahradní železnici prokřižovala Iva Velíšková. Mladší bratr Alfreda Nobela zemřel při výbuchu rodinné továrny na tekutý výbušný nitroglycerin. Alfred se proto rozhodl, že práci s touto chemikálií musí udělat bezpečnější. Vynalezl dynamit. Je v něm 6 složek a jmenuje se Zelený úsměv. Má vyvolávat mírnou euforii a před měsícem ho s pomocí odbornic namíchal Josef Kubeš. 1 metr široké ledové koryto a rychlost kolem 130 km v hodině. Před sebe vidíte jen na 10 metrů. Zdá se, že jenom blázen by se pustil do takové jízdy. V Česku máme takových bláznů jenom pár. Patří mezi ně i kluci ze 4 bobu. Minulý režim bobům nepřál, byl to sport pro buržoazii a tak se české posádky mohly probojovat na úroveň nejlepších závodníků světa až po sametové revoluci. V reportáži Milana Blaška nahlédneme do zákulisí příprav bobistů a dozvíme se, proč si jako jedni z mála sportovců mohou dopřávat hamburgery a hranolky. Realistickým panenkám se říká reborn, což je v překladu znovu zrozené. Narodili se v 90. letech 20. století v Americe a velmi rychle se staly touhou mnoha žen. Přezdívali jí královna zkažených holek. Zpěvačku Nico kapely The Velvet Underground charakterizoval hlas, vzhled a drogy. Její pravé jméno je Christa. Otec nacista ji tak pojmenoval podle protižidovského pogromu, podle křišťálové noci. Brzy po jejím narození se ale dcery zřekl. Adéla Klingorová se snažila i přesto nasbírat informace o tom, jak to s životem Nico bylo doopravdy, a vydala se i po stopách, které po sobě zpěvačka zanechala. A špičkového kuchaře, aby uvařil kaši z vína, chleba a jahod. Nechte se překvapit, zda jí to chutnalo. Na viděnou.